Takže máme další první ukázku s novým hlášením majáku. Takže máme tam kanál CTS 210 Hz a zkusíme zaklíčovat. No je to slabé, zkusíme do toho promluvit. 1, 2, 3, 4, 5. Maják Praha, Kobesi, lokátor, Jan Otakar, 70, Franta, Cyril, CTS 210, 7 Hz. Takže zkouška dopadla úspěšně, pokojíme dále.